Zdravím všechny. V tuhle tu chvíli tady nestojím v roli hororového klauna, tudíž vás nebudu zdravit mojí hláškou Čau špíny, ale stojím tady jako manažer prvního českého hororového cirkusu Ohana Horror Cirkus. Mluvit ale nebudu jenom o nás. V tuto chvíli chci mluvit za všechny cirkusy, poutě, kolotoče, samozřejmě i divadla a ty, kteří nějak pracují v umělecké sféře v rámci České republiky. Situace, která zasáhla celý svět, samozřejmě zasáhla i nás. No a my v tuto chvíli jsme nuceni nevystupovat. S lepšícím se stavem v České republice by nyní mělo docházet k postupnému otevírání obchodů, řemesel i služeb. Umělecká sféra byla v České republice uzavřena zcela jako první a otevřena by měla být v poslední vlně, a to 8. června. Nicméně to má ještě jeden velký háček, a to, že právě tyto akce by měly být otevírány pouze do počtu 50 osob, a to včetně zaměstnanců, což samozřejmě pro základní chod cirkusu i kolotočů nestačí. Byli bychom moc rádi, kdyby umělecké instituce, jako jsou například cirkusy, divadla nebo například kina, mohly vystupovat alespoň pro 1/3 z celkového počtu hlediště. Samozřejmě budeme dodržovat základní hygienické požadavky, jako například. U pokladny jsme schopni dodržet to, že jednotliví návštěvníci budou od sebe dodržovat vzdálenosti 2 metrů. Pokladní samozřejmě bude dodržovat také základní hygienická opatření. Bude mít rukavice, dezinfekci a samozřejmě roušku. U vstupu do cirkusu samozřejmě bude člověk kontrolující, zda návštěvník má svou roušku. K dispozici bude dezinfekce a také rukavice. Dodržovali své rozestupy i v průběhu vystoupení. Moje video se inspirovalo skvělým videem Hynka Navrátila. Myslím si, že každý, kdo patří do umělecké sféry, by určitě měl přispět alespoň fotkou nebo videem, protože aspoň tak budeme už dělat to, co nás opravdu baví. No a budu rád, když tohleto video sdílíte. Určitě, když přidáte hashtag jsme připraveni otevřít nebo nejsme děti. No a popravdě, tato dnešní role mě moc nebavila. Už se na vás těším v šapitě a myslím si, že nejsem sám. Buďme v tom spolu. Díky špíny.